Ahoj. Já vás vítám. Mluvám si, že jsem přišel až teďka, měli jsme ještě jednání s iránským velvyslancem a potom budu muset utíct na republikové předsednictvo. Takže tady můžu být dneska do tří, takže jestli mě potřebujete chytnout nějaký věci, než o čem budu mluvit teďka, tak mě chytněte. Já jsem se prohodil teďka s Honzou Vrobelem, který bude mít pak přednášku k těm sociálním médiím, všem dotří. Mám jedno takové poselství v té kampani a pak velmi prakticky, což bude maximálně na půl hodiny. A pak budeme mít půl hodinku na to vyřešit ty aktuální pirátské listy, protože podle informací, co mám, ta komunikace s centrály nebyla příliš dobrá, takže zkusíme tady napravit, aby všichni věděli, co se děje, co mají dodat, co nemají dodat, jaký jsou termíny a takhle. Takže to, na to využiju tu druhou půlku toho svého bloku. A začnu teda tuhle mini přednáškou. Vlastně my hodně tady hovoříme o tom, jak jako v těch volbách uspět. Ostatně Piráti se snaží samozřejmě v těch volbách uspět, děláme proto hodně. A já jsem chtěl jenom upozornit na nějaký úskalí, co to má a na které věci nezapomínat. Protože vlastně v tuhle chvíli si myslím, že je jednodušší uspět v těch volbách, než uspět v tom zastupitelstvu. A hodně věcí, které jsou potřeba na úspěch v tom zastupitelstvu, se dají připravit teď. A takže vlastně o tom jsem chtěl mluvit. Já mám takovou klasickou otázku, já už jsem tuhle přednášku podobnou říkal v Český Třebový, kde jsem to tak jako testoval, tak omlouvám se pár hudbákům, co už si slyšeli, že si to poslechnou však znova, ale tohle je potřeba opakovat. Každopádně nejdůležitější volební materiál, víte, co to je? Pamatuju si to aspoň pár dobáci. Přesně tak. Nejdůležitější volební materiál je kandidátní listina, respektive volební lístek. Takže to je úplně suverénně ze všech věcí v těch volbách, co děláte jako kampaňový materiál, tak volební lístek je suverénně nejdůležitější o několik parníků před všem ostatním. Jo. A má to jak tu rovinu těch samotných lidí, co prostě do toho dávají to svý jméno, tak to, jaký tam napíšete povolání těm lidem, jaký tam máte pořadí a jaký odhodlání ty lidi mají prostě úspěšně zastupitovat. Takže jestli se na něco fakt hodně soustředit, tak to nejsou noviny, nejsou to prostě Facebooky, je to to mít co nejlepší kandidátní listinu. Protože to je, s čím vy jdete za těma voličema a lidi volej lidi. To je taková hlavní zásada politického marketingu. Takže lidi volej lidi, takže podle toho, jaký lidi to budete mít, tak podle toho tolik těch hlasů dostanete. Samozřejmě je i důležitý dostat tu svoji zprávu k těm voličům, aby věděli, že jsme na regálu, že jsme k dispozici, že nás můžou volit, ale pak ve finále se rozhodnou podle toho, jestli ta nabídka z naší strany musí je dostatečně zajímavá a velmi podstatná část té naší nabídky je ta kandidátní listě. A já píšu, volby nejsou všechno a prostě v té kampani teďka my to můžeme akorát zkazit. A samozřejmě je na vás, jestli dokážete prostě udělat famózní výsledek, jako zvládli třeba v Mariánkách 4 roky zpátky, nebo jestli se tam stěží doklepem, když prostě pojedeme přes ten celostátní marketing. Ale řekněme, že v tuhle chvíli je ta pozice Pirátů taková, že když postaví solidní kandidátku, udělá nějakou normální kampaň a na celostátní úrovni neuděláme nějaké extrémní boty, tak je velmi dobrá šance, že v těch zastupitelstvech bude. A právě proto je potřeba soustředit se už teďka na to, co tam budeme dělat, s jakýma slibama do těch voleb jdeme a jak jsme připravení na to povolební jednání. A je právě dobrý to dělat teď, protože tímhle se člověk nechce zabývat září a říjnu. Tímhle se chce zabývat teďka, nějak si to ustanovit, shodnout se na tom chvíští paště a potom už řešit skutečně tu volební kampaň, rozdání těch novin, Facebook,
a další kanály, které budeme dělat. Ale já k tomu mám takový seznam věcí. Tak. Takže mluvil jsem už o té kandidátní listině. Volební program. Lidi si často zaměňují volební program a volební leták, což je strašný omyl. Volební program ve skutečnosti není primárně věc, která je určená voličům. Volební program je věc, která je dohoda těch kandidátů, co chtějí prosazovat v komunální, krajský, celostátní politice. To je primárně vlastně dohoda mezi těma kandidátama, co kandidují. Samozřejmě to má velký přesah i k té veřejnosti. Je důležitý, s čím do těch voleb jdem. Ale voliče reálně zajímá z toho programu nějaký poměrně malý úsek a to rozhodnutí je do značné míry emocionální, založený na úplně jiných věcech, než jsou, co jsou ty konkrétní řešení z toho programu. Ale takže daleko významnější role z mého pohledu volebního programu je dohoda mezi těma kandidátama. A tímhle způsobem doporučuji k němu přistupovat. Prostě nemá smysl psát do programu obecní fráze typu dokončíme okruh Prahy, když si nevyřešíte uvnitř třeba ten potenciální konflikt o tom, jakým způsobem se má ten okruh dokončit. Jo? Prostě z toho programu, aby k něčemu byl užitečný ten dokument, musí být jasný, co budete dělat v tu chvíli, kdy se tam dostanete k nějakému konkrétnímu problému. Jo. A bez toho, aby tam tohle bylo, tak ten dokument nemá valný význam. A je to dokument pro dokument, který nedoporučuji k němu přistupovat takhle. Prostě je to dohoda o tom, co vy chcete prosazovat. A podle toho je potřeba ho psát. Druhá věc, co obecně doporučujeme Pirátům, udělat si povolební strategii, stejně jako máme dneska v té sněmovně. Už dokonce jsem viděl teďka Jablonskýho, jestli znáte člověka, co paraduje politiky, tak teďka u Krause paradoval Ivana Bartoše a říkal, tak pane Bartoši, proč nepůjdete do vlády? No, my máme tu svoji povolební strategii, který se držíme. A jako jak říkal, komuna máme ty svoje 4 body a ty body jsou 4. A je skutečně dobrý tu strategii mít, protože vlastně na to schoří třeba hodně jako nováčků v politice, že nejsou vůbec připravení na to, co je čeká po těch volbách. A že jako ve chvíli, kdy oni jsou v euforii a slaví ten úspěch, tak mezi tím už někde úplně jiný domluvil tu koalici. Jo. Takže velmi doporučuji zamyslet se nad tou situací v tom vašem městě a ujasnit si myšlenky o tom, s kým se chcete po těch volbách bavit, s kým se nechcete bavit a jaký jsou vaše vyjednávací priority, co chcete dělat, mít vyjasněný mezi lidma, kdo se třeba chce tý, mezi těma kandidátem, kdo se chce tý politice věnovat naplno, že by chtěl být třeba v radě, nebo naopak, kdo prostě to má jako hobby a chce chodit na zastupitelstvo, nebo kdo má nějaký jedno konkrétní téma, kterým se chce věnovat. Ale velmi doporučuji si tohle vyjasnit. Třeba v té Praze nám to extrémně pomohlo, že jsme měli prostě jasnou představu o tom, co chceme po těch volbách dělat a strašně nám to zjednodušilo to vyjednávání. Ve chvíli, kdy řeknu, s ČSSD se nebudeme bavit, protože tam je pravomocně odsouzený podvodní Březina, s ODSkou se nebudeme bavit, protože nevěříme, že to myslí s Prahou dobře a je podepsána pod tímhle. A OK, jsou tady dvě nové strany, které se tam teďka nějak dostali, tak pokud najdeme shodu na tomhle, tak můžeme jednat. Tak ve chvíli, kdy máte tohle, tak je to daleko jednodušší to jednání, než ve chvíli, kdy vám zavolá prostě z každé strany člověk, jsou tam nějaký 4 scénáře koalice a vy vůbec jako si musíte nejdřív ujasnit, co je pro vás zajímavé. Takže doporučuji ujasnit si to dopředu, veřejně to deklarovat a pak se toho držet tak jako vás. Tak. Jinak byste mohli skončit s rozlitým mlékem.
Takže kromě programu, který řeší vlastně konkrétní problémy, doporučuji vypracovat tu povolební strategii, která řeší primárně způsob vyjednávání s těma ostatníma stranama, která řeší vlastně ambice nějaký, prostě to je zase dohoda těch kandidátů o tom, jakým způsobem se má postupovat po volbách ve vyjednávání se zbytkem toho zastupitelstva. Samozřejmě, když je veřejná, je to v nějakém smyslu limitující, člověk nemůže otočit, ale na druhou stranu je to i jako velká výhoda, že je člověk čitelný a třeba se nepohádá. Jo, že znám spoustu případů komunálních kandidátek, kteří třeba po těch volbách rozpadli na tom, že si půlka myslela, že tenhle kompromis jako už není akceptovatelný, druhá půlka si myslela, že je, a vlastně ty lidi se pohádali mezi sebou a ty starý bardálové si je tam úplně rozebrali. Takže doporučuji napsat si strategii a tím se řídit. A pak vlastně tři další věci. Člověk má tendenci v tom, jak jako kritizuje tu stávající garnituru, což my děláme samozřejmě taky, tak pak slibovat věci, které jsou velmi obtížně splnitelné. Jo? Ona třeba, já bych si asi úplně netrouf garantovat, když bych kandidoval na pražského primátora, že vyřeším obchvat Prahy. Jo? A samozřejmě je dost věcí, které se v té věci dají udělat z pozice primátora, a je spousta věcí, které se udělat nedají. A je spousta věcí, které jsou úplně mimo vaši možnost to ovlivnit. Tak doporučuju, když prostě slibujete, co všechno uděláte, zamyslet se nad tím, jestli to skutečně chcete dělat, nebo jenom máte pocit, že veřejnost to od vás očekává, že jim tohle slíbíte. Že to je první věc. Neslibovat věci, které dělat nechcete. Za druhý, zamyslet se nad tím, jestli to je reálný. A pokud to není reálný, tak aspoň slibovat ty konkrétní jako podbody, co pro to skutečně z té pozice udělat můžete. A za třetí, zamyslet se nad tím, které jsou ty prioritní věci, kvůli kterým vy do té politiky jdete a kvůli kterým zrovna lidi Piráty volají, a soustředit se na ty. A prostě mít nějaké priority a na ty se soustředit. A i po těch volbách se na ně soustředit. Přijde na to lepší, než naslibovat všem všechno a pak vlastně nevědět, čím tam člověk sedí. Když si člověk řekne, že chce, aby byly transparentní účty města, faktury na webu, aby se vyhodnocovalo, jestli radnice nevyhazuje prachy, tak to je konkrétní slib, na který se dá tlačit, který se dá navrhovat na zastupitelstvu, tlačit na radu. Dá se dělat přes to šestku, že si vyžádáte ty faktury, zveřejníte to sami, když to město neudělá. To je konkrétní věc, která se dá udělat i třeba z opozice. A když si člověk máme takovýhle prostě 10 věcí, co chce skutečně realizovat, mi to přijde daleko věrohodnější pro ty voliče, než když si vybere prostě témata, o kterých mluví úplně všichni, žádným způsobem nás to neodliší a vlastně sami se střílíme do nohy. To je taková zásada kampaně, je, že každá strana je silná v nějaký agendě. Třeba Piráti jsou veřejnosti vnímáni, že jsme na tom dobře v problematice digitalizace. A skutečně z hlediska kompetence třeba našich poslanců v těch problémech digitalizace státu a jeho uživatelské přivětivosti jsme na tom výrazně líp než ty ostatní. Tím pádem ve chvíli, kdy Andrej Babiš, ODS a TOP 09 a další strany začaly před volbama strašně moc říkat, že digitalizace, že nám ujel vlak, že je to strašně důležitý téma, tak tím pomáhali Pirátům. Tím, že zvedali tohle téma, ve kterém my jsme proti ním měli komparativní výhodu, tak nám pomáhali. Takže stejně tak, když vy zvednete nějaký téma typu okruh, nebo prostě školky, nebo zdravotnictví, tak je dost možný, není to jistý, ale je dost možný, že třeba sociální demokracie nebo ANO v tom daném obvodu budou vnímaný jako strana víc schopná zajistit tuhle prioritu. A když všechny ty strany budou mluvit zrovna o těch školkách, tak nějakým z těch stran, které budou veřejnosti vnímaný jako ta strana, pro kterou je to hlavní věc, vlastně to bude pomáhat. A třeba nám to bude škodit, protože vlastně v té kampani se bude mluvit o tématu, který v uvozovkách nevlastníme. Zatímco když my dokážeme zvednout témata,
kde jsme my silní, jako boj proti korupci, jako digitalizace úřadů, jako přívětivější městská policie vůči občanům. Tak v těchto tématech zase lidi budou vidět, jako budou věřit, že Piráti jsou ty, co garantují tyhle sliby. Takže doporučuji soustředit se v té kampani na věci, ve kterých my jsme silní a ve kterých my jsme důvěryhodní. A nenechat se zatlačit do té pozice, jako že všichni přece chtějí ten okruh. Jo. Na billboardy si člověk dává to, v čem je jiný, ne v tom, v čem je stejný jako všichni ostatní. Stejně odstrašující příklad je kampaň ČSSD, který si udělali průzkum, co jako lidi pálí v téhle zemi. Vyšlo jim, že mají nízký platy, tak si narvali na všechny billboardy válka levný práci a vedlo to k tomu, že Babiš dostal daleko víc hlasů, protože lidi věří, že Babiš dokáže zajistit lidem lepší platy než ČSSD. Jo. Takže přestože oni správně identifikovali problém, který lidi pálí, tak neidentifikovali to, že je tohle motivace volit ČSSD. Sice mě vadí, že mám nízký platy, akorát nevěřím, že ty sociální zajistí, abych ho měl lepší. Takže to hodím Babiše, to je jako logická úvaha u toho voliče. Ostatně ani bych to těm voličům v tomhle konkrétním případě nevyčítal, že to dělají. Takže proto doporučuju soustředit se skutečně na věci, ve kterých jsme silní my a ve kterých jsou slabí ty ostatní, než na věci, co říkají všichni najednou. A pak vlastně poslední věc. Z mých zkušenosti, poměrně už vlastně dlouholetí, nejdůležitější věc v politice je zachovat si nějakou integritu a nepřistupovat na kompromisy, se kterými máme jako morální problém. Jo? V Praze po volbách 2013 Piráti a Zelení měli prakticky identickou pozici. Tady jsme stejné preference, stejný počet zastupitelů, 4 a 4 zastupitelů a zastupitelstvů. Zelení měli asi 3x víc peněz, ale jinak ta jako z hlediska podpory veřejnosti ta situace byla prakticky identická. Zelení šli do té koalice a uděláte mraky kompromisů, které jsou problematické, třeba to, že tam sedí s tím pravomocně odsouzeným podvodníkem. Piráti ty kompromisy neudělali. A po 4 letech by se měli 17%, Zelení 2. Jo, úplně z identický startovací pozice. A ostatně nejvýraznější osoba Zelených vedla kandidátku v Praze, nejvýraznější osoba Pirátů ze zastupitelstva vedla kandidátku v Praze. Samozřejmě bylo tam mraky dalších faktorů. Nedá se to takhle zjednodušit jenom na to působení zastupitelství. Ale dá se zjednodušit to, ta zásada neberte si příliš velký sousto. Ve chvíli, kdy budete prostě vědět, že skončíte jako přívěšek i koalici, tak prostě je lepší do ní nevíst. Jo? Protože zodpovědní budete za všechno, co ta koalice udělá. A ve chvíli, kdy vy nebudete mít prostě šanci jako realizovat tu svoji politiku a nejenom na té úrovni, třeba oni vám hodí IT a řeknou upgradeujte městský web, ale budou očekávat, že budete držet basu ve všem ostatním, co tam dělají. Tak prostě doporučuji dát si na tohle bacha a zamyslet se nad tím, jestli po 4 letech si ještě sami jako budete říkat, že to stálo za to. Prostě myslím, že hodně Zelených v Praze si dneska myslí, že to nestálo. I když samozřejmě mají nějaké úspěchy, hlavně lidi zví, že jo, třeba tam HD, třeba výrazně. Ale jestli to stálo za to, já si třeba myslím, že nestálo, ale to je prostě každý věc. A druhá věc je ta dobrá parta, že prostě je hrozně důležitý jako nerozhádat se mezi sebou, čemu se dá předcházet hodně tím, že se právě ty věci vyjasnějí dopředu. Když se dopředu shodnete na tom, co kdo, jako, jaký má ambice, s kým chce spolupracovat, jestli chce být opozici, koalici, co jsou programové priority. A dopředu si vyjasníte třeba to, jak budete řešit nějaký rozpor. Jo, to je jasný, že se neshodnete na všem. My se třeba s Jakubem Michálkem taky jsme se hádali v Praze o tom, jaký konkrétní řešení máme hlasovat. Ale snažili jsme se vždycky najít nějaký konsenzus, aby byli všichni spokojeni, což obecně doporučuji. Tak
tak skutečně doporučuji hledat konsenzus, neválcovat jedny druhý a naopak hledat prostě řešení, se kterým budou všichni v rámci toho pirátského týmu spokojení. A to si myslím, že je základ i úspěchu pro ty další roky. Žít Brno se rozsypalo na osobních vztazích. Korytář a ta jeho změna pro Liberec se rozsypala na osobních vztazích. Do značné míry se ty zelený taky rozsypaly na osobních vztazích. Takže prostě lidi jsou lidi. A zase vracím se obloukem k té kandidátní listině. Prostě je důležitý, aby ty lidi, co tam budou sedět v tom zastupitelství, spolu dokázali vycházet, a aby se navzájem prostě nepomlouvali, aby když mají problém, tak to přisedli a řešili to a hledali nějaký východisko. A myslím si, že tohle je taky důležitější, než jestli budeme mít prostě 12 nebo 16%. Jo? Aby prostě ten tým byl soudržnej, věřil si a fungoval. Takže tolik za mě, moje motivační přednáška.